Pokud tam máš tady na to je sociální vybrání. Nekapej do mě, co to mělo být jako? Mělo být pokus osrat. Koušej. Tady tě hoď. Pomoc! Co děláš? Natáčím. Netoč mě. No tak. Netoč mě. Řekni nám svoje zážitky. Nemůžu. Uhum. Měli jsme tu krásnou kočičku. Chceš zdokumentovat všechny. Já jo, dobrý. Já mám na starostu nejdůležitější činnost. Mně se... V pořádku. Tak to úplně po špatným úhlem a v téhle tak... Maria, to jsou nervy. Ty vedrž čumák se, to to zdokumentovat všechno, to je full HD. Jako už, má, už mám od něj dvě hlášky, za který bych ho nejradši zabila. V pořádku, přesně tak. Z pořádku mě ještě tolik nesere. Maličko. Já se z toho restartuju, ty za to bych tě zlámala vás. To je dobrá hláška. A co, počkej, co to bylo dneska ještě? To jsou nervy, ty vole. Za to... Ale poslouchej, ne. Hej, přijeď. Před půl jedenáctou. Tak přijedu. Mě zavolal, kolik jste odjížděli, tak ve 12, ne? Půl 12. Ne, tak jako chápu, že měl nějaký problém v práci. Ty bláho, já přijdu do práce. Vstánu na hrau, vypisy, povídám. Tam jsem akorát na starosti jako z Košicařku, tam není jako v Kivě, tam super. Povídám, pak jsou besy, to se platí nějak jako složenky, ne? Šel se musí dokumentovat. Normálně, já to nahraju. Já to nahraju, Ero 2, pan ty vole, co to je. Mm-hmm. Nahraju to jinak. Spokojenost? Co? Spokojenost? Hera. No natáčí, jo. Aha. Ještě bych pomocoval mluvěnek. Ale hlavně přední noha, ale tak nevadí zvuky, můžeš klidně na zadní kopu, jo. A to taky jednoduchý fakt není. Ale to stál, tyhle, netoč to, nejdu pomla. Jaký byl snowboarding? Ježiš, mě tak bolí lejtka za ty tři minuty. Já jsem malý kopaček a... Přespec. Takhle mi to šlo. Ale asi taky šlánu. Ježiš, ty mám začal rukou, no to jsem totálně mokrá. Já jsem byla větší než toho naprdeli.
places, worn out places, worn out faces, bright and early for the day. Se dříve dohrabem. Ahoj, páru tam hoď, ať do pekla se dříve dohrabem. Jo, ho, ho. Ten, kdo nezná hukot vody, lopatkama výření, jako já, jo, jako já. Kdo hacenský slapy nezná, sírou pekla šířený, ať se na hacenský šíf najmou dá. Jo, ho, ho. Ten, kdo nepřikládal uhlí šíf, když na mělčinu běl, málo zná. Kdo neměl tělo stuhlý, ať se nočním chladem chvěl, ať se na hacenský šíf najmou dál.